Tak teď jdeš za svým pastorem, protože právě procházíš nejtěžším obdobím svého života a chceš útěchu. Ztratil jsi vše, v co jsi kdy doufal. Šel jsi za snem svého života a zhroutil se ti před očima. Tak se pokoušíš někde najít útěchu. Teď mluvíš s pastorem a doufáš, že dostaneš slova útěchy. Doufáš, že pastor vyřeší tvůj problém. Tvůj sen zemřel. Tvá firma byla zničena. Tvá služba skončila. Ztratil jsi vše, co pro tebe bylo důležité. Riskoval jsi všechno a prohrál jsi. Vše, co jsi měl, jsi vsadil na tu jednu kartu a všechno jsi ztratil. Obětoval jsi vlastní rodinu, abys šel za jedním snem, protože jsi byl jistý, že je to správná věc. A teď jsi prohrál. Hodně jsi riskoval, ale teď jsi prohrál a ztratil si všechno. Obětoval si svou rodinu pro tento sen. Nechal si své podnikání pro tento sen. Do toho jednoho cíle jsi investoval všechny peníze, které jsi měl. A najednou dostaneš novinky. Je konec. Ztratil jsi všechno. Teď už nevíš, co dělat. Nemáš ponětí. Jsi zoufalý. Jsi v depresi. Takže si myslíš, promluvím si se svým pastorem. Možná dokáže vyřešit můj problém. Možná za mnou přijde a řekne, je mi to tak líto, co se ti stalo. Dovol mi se za tebe modlit. Dovol mi tě obejmout. Je mi to tak líto. Ty jsi takový chudáček. Ale on to nedělá. Ta situace, kterou jsem popsal, se odehrála v 13. kapitole Janova evangelia. 12 lidí se vzdalo všeho, aby následovalo Ježíše. Všeho. Opustili své firmy, opustili své rodiny, opustili své sny, opustili vše, aby následovali Ježíše. 3,5 roku, dny i noci trávili s Ježíšem. Všude, kam šel on, šli i oni. Dokąd on poszedł, oni także poszli. Byl jejich nadějí. On byl ten, který měl vyvést Izrael z římského útlaku. On je náš hrdina. Dám cokoliv, aby ho následoval. A v 13. kapitole Janova evangelia Ježíš říká, kluci, odcházím. Tam, kde jdu, nemůžete jít. Konec hry. Petr říká, v žádném případě. Já půjdu tam, kam jdeš ty. Petr říká, na konci 13. kapitoly Janova evangelia, Ježíši, jsem dokonce připraven pro tebe zemřít. Teď nemůžeš odejít. Raději zemřu, než abys mě opustil. A Ježíš mu odpověděl, neuděláš to.
Ty nezrobíš tego. Než kohout 3krát zakokrhá, 3krát mě zapřeš. Wyprzesz się mnie 3 razy. Chci, aby si se mnou představil jednu věc. Ti lidé dali všechno pro ten jeden sen. A ta mýdlová bublina praskla. Sen byl zničen. Ježíš řekl, zanechávám vás. Nemůžete jít tam, kam jdu já. Byli frustrováni. Byli zklamáni. Každá emoce, jakou si dokážeš jen představit, musela projít jejich srdcem a myslí. V tu chvíli by si zmyslel, že by Ježíš měl projevit trochu soucitu. Chlapci, pojďte, naposledy vás obejmu. Vyplačte se mi v náručí. Cítím vaši bolest. Musím jít, ale alespoň si trochu poplačme. Vylejte svá srdce. Ježíš to nedělá. To je to, co udělal poté, co jim oznámil nejhorší zprávy v jejich životě. Říká v kapitole 14, 1. verši. Vaše srdce, ať se nechvěje úzkostí. V původní řečtině je to napsáno v rozkazovacím způsobu, což znamená, že je to příkaz. Ale chci, abyste něco pochopili. Pokud se podíváš na tento text v originální řečtině, jsem trochu nervózní, protože tady sedí učitel, ale když udělám chybu, tak mi opraví. Pokud si vezmeš ten text v původní řečtině, tak tam není napsáno, ať se vaše srdce netrápí, jak je psáno v Biblii krále Jakuba anglické. Nevím, jak se to píše v polské verzi. Ale první slovo není dělat. To nie jest nie pozwólcie, niech się nie. Dobře, už to kontroluje v řečtině. OK, to se mi líbí. Pomoz mi, zkontroluj to v řečtině. Slovo ustaraný znamená takové podražděné, nervózní. Naštvané, otřesené. Ježíš místo toho, aby je objal a řekl jim, že je to v pořádku, že rozumíte jejich bolesti, jim dává příkaz. Tento příkaz je následující. Nedovolte, aby vaše srdce byla otřesena. Nedovolte, aby se to stalo. Já vím, že jste dostali nejhorší zprávu. Vím, že procházíte peklem na zemi. Ale zpřeste lépe své srdce. Nedovolte, aby byla podrážděna. V řecké gramatice je něco, co se nazývá diasophy. To znamená následující věc. Znamená to takové zdůraznění prostřednictvím opakování. Je použito jedno slovo, jsou přidána další slova a pak znovu po těchto slovech se první slovo použije znovu. Dám vám příklad. Rainer je dobrý člověk. On je opravdu dobrý člověk. Dvakrát jsem použil slovo dobrý člověk. Ale dal jsem mezi to i nějaká další slova. To je velmi důležité pravidlo v řecké gramatice. Protože něco je tehdy velmi jasně podtrženo. Je to pravda? Děkuji.
Ježíš říká následující. Nedá se to přeložit do angličtiny, němčiny, polštiny, protože gramatická pravidla jsou v řečtině odlišná. Jan 14.1 je v originálu napsáno první slovo, které je napsáno, je ustaraný, ztrápený. Ježíš říká takovou věc. Netrapte se, nedovolte, aby se vaše srdce trápila. Zdůrazňuje to trápení, podráždění, tu nervozitu. Tedy to, co říká Ježíš. Chlapci, pokud chcete splnit svůj cíl, tak lépe střežte své srdce, když procházíte peklem na zemi. Nenechte podráždění vstoupit do vašeho srdce. Z vašich srdcí potečou řeky živé vody. Naše srdce jsou tak důležitá. Naše lidství funguje následovně. Ani já, ani vy nepřemýšlíme mozkem. Takže nemyslím mojím mozkem. Náš mozek nemá kapacitu ani schopnost myslet. Myslíme naší myslí, která je součástí naší duše. Mozek je takový procesor. Mysl myslí pomocí obrázků a výrazů. Tvá mysl nese dojmy do tvého srdce, mozek to zpracuje to procesuje a pak to vrátí tělu. Například. Mozek zpracovává, co znamená pocit hladu. A dává k tomu slova. Teď říká, mám hlad. Odkud víš, že máš hlad? Vše, na co myslíš, jsou skutečné pocity, které zpracovává tvůj mozek. Vědci zjistili, že se mylili, když říkali, že srdce je jen sval, který pumpuje krev. 60 až 70% srdce jsou neurony. Studuji to asi 30 let. Už 15 let mi Debbie opakuje, abych napsal knihu o srdci. Protože ona je jediná, se kterou to sdílím. Nedávno jsem o tom začal mluvit, protože věda teprve nyní dohnala Bibli. Teď máme vědecké důkazy. Tvůj mozek zpracovává dojmy tvé mysli, která je částí tvé duše. Stejně jako tvůj mozek funguje jako procesor pro tvůj mozek a tělo, stejně tak tvé srdce funguje jako procesor pro tvého ducha a tvou duši. To je velmi důležité. Proč? Protože vše, co Bůh říká tvému duchu, bude nejprve zpracováno a filtrováno tvým srdcem. Proto jsou lidé, kteří slyší totéž jako všichni ostatní, ale to, co z toho pochopí, je něco jiného.
Protože srdce to zpracovává jinak, protože to nespracovává dobře. nepřetvářa tego ve właściwy sposób. Vše, co dělá Bůh, je zpracováno tvým srdcem. Mluví k tvému duchu, ale zpracovává to tvé srdce. Takže Ježíš věděl, že pokud chlapci dovolí, aby jejich srdce byla ztrápená, podrážděna, nervózní, rozrušená, nesplní jeho účel. Nepotřebují obětí. Nepotřebují, abych teď s nimi plakal. Nepotřebují, abych šel a řekl, je mi to moc líto, že teď odcházím, všechno bude v pořádku. Nepotřebují to. Potřebují jasné přikázání. Rozrušený, nedovol, aby tvé srdce bylo rozrušeno. Zdůrazňuj to. Netrap se, nedovol, aby se tvé srdce trápilo. Proč je to tak důležité? Poslouchejte, přátelé. Nyní vstupujeme do období otřesu, jaké předtím nikdo neviděl. Pokud dovolíš, aby se tvé srdce trápilo nebo bylo rozrušeno tím, co se děje kolem tebe, nesplníš Boží záměr s tvým životem. Nemůžeš nechat své srdce rozrušit. Musíš si na to dávat pozor. Jsou věci, které se budou dít v blízké budoucnosti, které se pokusí rozrušit tvé srdce. Nepotřebuješ modlitbu a půst, aby tě Bůh provedl tímto procesem. Je dobré se modlit a postit, ale nepotřebuješ modlitbu a půst, aby tě Bůh provedl tímto procesem. Bůh ti opravdu nepomůže projít tímto procesem, protože Bůh ti říká, podrážděný, nedovol, aby tvé srdce bylo podrážděno. Přátelé, letos je to 40 let, co sloužím. Před 40 lety jsem byl přijat jako pomocný pastor v církvi mého otce. Žil jsem na 3 kontinentech. Viděl jsem, potkal se a spřátelil se s nejmocnějšími božími muži na světě. Pracoval jsem pro lidi, kteří přivedli miliony lidí ke Kristu. Ale víte, co jsem mnohokrát viděl? Srdce, která byla podrážděna a kvůli tomu bylo vše zničeno. Viděl jsem zničené církve, zničené služby. Viděl jsem rozpadla manželství. Protože srdce byla podrážděna. Ježíš dává velmi jasné přikázání. Vím, že jsi právě dostal tu nejhorší zprávu. Vím, že tvé sny a plány byly právě zničeny. Ale nic z toho tě nemůže ovlivnit, pokud budeš dávat pozor na své srdce. Nemůžeš dovolit, aby tvé srdce bylo podrážděno. To je tvůj úkol. Ježíš jim to řekl velmi jasně. Ale jak to udělat? Ježíš říká takovou věc. Řekl, podrážděný, nenech své srdce podrážděné. Zdůraznil to.
To slovo znamená projít těžkým obdobím, být otřesený, zmatený. A řekl jim jak? Řekl, věříte v Boha? Věřte i ve mně. Takže Ježíš měl na mysli toto. Jen proto, že odcházím, nepřestávejte na mě myslet, soustředit se na mě. Nepřestávajte myslet o mě, nepřestávajte skupiat se na mě. Prostě ve mně pořád věřte. Zůstaňte blízko mě. Věřte, že to, co dělám, je důležité. Věřte v dokončené dílo kříže, které se má stát. Už věřili v Boha, ale nevěřili dokončenému dílu kříže, protože ho neviděli a nechápali. Měli být za chvíli zklamáni, protože Ježíš se chystal odejít. Ježíš řekl, bez ohledu na to, jakými okolnostmi budete procházet, musíte věřit také mně. Musíte věřit, že já jsem chléb života, když mě budete jíst, nikdy nebudete mít hlad. Musíte věřit, že jsem živá voda. Musíte věřit, že já jsem vše, co kdy budete potřebovat. Musíte věřit ve mě. Musíte žít tak blízko a tak pevně spojení se mnou. Pokud ne, vaše srdce budou podrážděna. A pak řekl ještě jednu věc. Řekl, aby se zaměřili na něco jiného. V domě mého otce je mnoho příbytků. Jdu, abych vám připravil místo. Další věc, kterou Ježíš říká poté, aby jejich srdce nebyla podrážděna, rozčilená, je velmi jednoduchá věc. Nezaměřuj se na ty věci, které jsou tady, soustřeď se na ty věci, které jsou tam. Totéž řekl apoštol Pavel v dopise Koloským, v 3. kapitole. Teď, když jsme zemřeli s ním, soustřeďme svou mysl na to, co je nahoře. To, co měl Ježíš na mysli, chtěl říct, nestrať svoje zaměření na věčnost. Když se soustředíš na věci, které jsou tady dole, tvé srdce bude velmi rozrušené, podrážděné. Dnes ti chci říct, nedělej to. Zaměř se tam. Věř, že ti tam připravují krásné místo. Poslouchejte mě. Nedávno jsem slyšel takovou větu od velkého božího muže. Ti, kteří znají nebe, nenachází nic cenného ve věcech tohoto světa. A ti, kteří znají nebe, jsou těmi, kdo ovlivní zemi. Naučte se velmi jednoduchou věc. Věci tady dole vždy budou rozrušovat vaše srdce, když se na ně zaměříte. Vždycky. Ježíš řekl, nedovol, aby se to stalo. Tak mu věř, buď s ním úzce spojen. On je důležitější než tvá budoucnost, tvá služba, tvůj manžel a manželka. On stačí. Víš o tom? Víš o tom, že on stačí? Debbie se naučila určitou lekci. Když se vracím domů, už se mě nikdy neptá, stýskalo se ti?
Protože když mi poprvé položila tuto otázku, odpověděl jsem jí, ne. Nevěděla, co se děje. Jak mě můžeš milovat a já vím, že mě miluješ? Byl jsi pryč 40 dní. A nechyběla jsem ti. Kdysi se mi stýskalo. Na začátku našeho manželství to bylo hrozné. Cestoval jsem a mé srdce bylo tak nervózní, protože mi chyběla. Miluji ji. Baví mě být s ní. A za 9 dní ji uvidím znovu a bude to úžasné. Uvidím ji jen pár hodin, protože jakmile se dostanu domů, odjede. Tentokrát pojede ona, ne já. Ale víte, proč mi nechybí? Protože jestli se mi jakékoliv pocity ohledně touhy po mé ženě dostanou do srdce, dělám takovou věc. Ježíši. A už mi nechybí cokoliv ani kdokoliv. Nedovolím, aby se mé srdce trápilo. Protože když dovolím svému srdci, aby se trápilo, jak mohu uskutečnit Boží záměry pro svůj život? Kdysi jsem věřil v něco takového. Ježíš musí být první v mém srdci, později moje rodina a na 3. místě služba. Ale už tomu nevěřím. Víte proč? Protože když je Ježíš na prvním místě ve tvém srdci, otevřel si své srdce konkurenci. A po celou dobu bude konkurence. Ježíš je na prvním místě, nebo služba vyskočila na první místo? Kdo je první, kdo je druhý, kdo je třetí? Teď věřím něčemu takovému. Miluj Boha celým svým srdcem. 100%. Není místo první, druhé, třetí. V mém srdci má Ježíš jediné místo. Debbie je součást mého života. Ale mé srdce bylo přemoženo ženichem. Moje služba je součástí mého života. Nikdy nezapomenu na ten den. Byl to rok 1985 a Bůh mi řekl, Reinharde, kdybys už ve svém životě nikdy nekázal, miloval bys mě stejně? Neodpověděl jsem na tu otázku. Dovolte mi, abych vám dal tip. Když ti Bůh položí otázku, nikdy na ní neodpovídej. Nikdy. Protože Bůh ví všechno. On se neptá, protože potřebuje informace. Ale ptá se, protože ti chce odhalit tvé vlastní srdce. Proto se ptá. On už zná odpověď, proč by se ptal. Otázka, kterou ti dá ohledně tvého srdce, tady nejde o to, abys mu odpověděl. Vidím místo, kde jsem stál v Anglii. Byl jsem v srdci probuzení mezi mládeží a byl jsem tam kazatelem. Byl to úžasný, nadpřirozený Boží pohyb, který jsem vedl 3 měsíce. Neuvěřitelný. Kázal jsem každý den, několikrát denně. Vedl jsem celý tento pohyb. Měl jsem 24 let. A on řekl,
Pokud už nikdy neřekneš kázání, budeš mě milovat tak stejně? Padl jsem na kolena vedle mé postele a řekl jsem, na tuto otázku neodpovím, protože vidím své vlastní srdce. Většinu noci jsem strávil na kolenou a řekl jsem, vezmi si všechno. Už nemusím kázat. Můžeš mě schovat na ostrově, v domku na horách, po zbytek mého života, dobře. Nedopusť, aby se tvé srdce trápilo. Nedovolte ve svém srdci žádnou konkurenci. Dej mu celé své srdce. Pak to do konce života prostě poplyne. Řekl jim velmi jednoduchou věc. Za prvé, je to tvoje volba, nedovol, aby se to stalo. Mnoho lidí v této místnosti ztratilo smysl, protože jste dovolili, aby se vaše srdce trápilo. Zklamání, nedorozumění, nezodpovězená očekávání, zlé zprávy, hrozné okolnosti. Tvé sny prostě praskly. Stejně jako u učedníků byly to nejhorší zprávy v jejich životě. Tohle je chvíle, kdy každý z nás potřebuje obejmout. Bude dobře, všechno bude v pořádku, mám tě rád. Ale Ježíš řekl, to není to, co nyní potřebujete. Potřebujete rozkaz. Nedopusťte, aby vaše srdce bylo podrážděné. Prostě mi věř takovým způsobem, jakým věříš Boha. Pamatuj, že stavím místo. V životě nejde o to, co je tady dole. V životě jde o to, co je tam nahoře. Dovolte, že ukončím příběhem, protože mi zbývá 15 minut. Poslechněte si tento příběh. Slyšel jsem autora toho příběhu, když ho sám vyprávěl. Jeden muž právě dostal zprávu, že jeho syn zemřel. Pokud si to dobře pamatuji, tomu synovi bylo 21 let. Jeho starší syn zavolal tomuto muži, žije v Americe. Starší syn mu zavolal a řekl, táto, můj bratr právě zemřel. Nastoupili do auta společně s manželkou a jeli přes 4 hodiny do nemocnice, kam toho syna odvezli. Když nastoupil do auta, dokážeš si představit ty emoce, které se snažily ovládnout jeho srdce. Rozuměl 14. kapitole a 1. verši Janova evangelia. Nedopusť, aby se tvé srdce trápilo, řekl ženě. Strávíme další 4 hodiny uctíváním jeho. Opakoval pořád dokola. Bože, to s tebou nemá nic společného. Ty jsi nezabil mého syna. Ty jsi dobrý Bůh. Uctívám tě. Jeho srdce chtělo být rozrušené, chtělo se třást. Ale on říkal celou dobu, nedovolím, aby mé srdce bylo rozrušené. Přes 4 hodiny společně s manželkou uctívali Ježíše. Přijeli do nemocnice. Toho syna už dali do mrazáku, protože byl už 4 hodiny mrtvý. Vytáhli v marnici to synovo tělo. Syn byl studený. Byl mrtvý. Víte, co se stalo? Bůh na tom místě vzkřísil toho syna z mrtvých.
I Bůh přemluvil do Bůh něj. k němu promluvil. Kdybys dopustil, že by tvé srdce bylo rozrušené tím, co se stalo, nikdy bys neměl v něm dost víry, aby se tvůj syn probudil z mrtvých. Kolik zázraků jsme promeškali, protože jsme dovolili, aby se naše srdce rozrušilo. Kolik nemocí a chronických nemocí nosíme v našem těle, protože naše srdce se v určitém okamžiku rozrušila. Kdybychom byli poslušní pouze jednoduchému poselství Ježíšova příkazu, garantuji vám, že mnoho chronických nemocí by bylo okamžitě vyléčeno. Nepochybuji o tom, protože kniha Přísloví říká, že máme střežit svá srdce, protože z našich srdcí plynou řeky živé vody. Dnes ráno jsem vstal brzy. Měl jsem připravené kázání na dnešní ráno, už to bylo hotovo. A Pán mi řekl, to není ono, co musíš říct dnešní ráno. Musíš je naučit, aby nedovolili, aby jejich srdce byla rozrušena. Věř mi. Během několika příštích měsíců a let se stane spousta věcí, které mají potenciál, aby rozrušili, podráždili, otřásli, znepokojili tvé srdce. Ten přítel, o kterém jsem vám vyprávěl, který při nehodě přišel o své 3leté dítě, je mi velmi blízký. Mnohokrát mě požádal, aby ho adoptoval jako své duchovní dítě. Včera večer mi poslal zprávu a video. Něco, co nahrál ve svém bytě telefonem. 50 lidí přišlo do jeho domu, aby ho utěšili. A byl to on, kdo je utěšoval. Všichni se shromáždili kolem něj, aby se za něj modlili. A nakonec se on modlil za ně. Řekl mi, Reinharde, řekl jsem jim, že Bůh, kterému sloužím, není Bohem mrtvých, ale Bohem živých. Logan nezemřel, Logan žije a můj Bůh je jeho Bohem. Jsem na něj tak hrdý, že ho možná adoptuji jako svého duchovního syna. Naučil se jednoduchou pravdu. Nedovol, aby se tvé srdce rozrušilo, i když jsi právě ztratil 3leté dítě a nevíš, co se ve tvém životě děje. Ježíš mi řekl, Reinharde, mnoho mých dětí skončilo svůj život dříve, než dokončili závod. Nebuď jedním z nich. Dokonči svůj závod a pak běž odsud. Platí? Není žádný důchod. Protnu cílovou čáru. To znamená, že naplním cíl na této zemi, který mi Bůh dal, a pak nezůstanu na této zemi ani o vteřinu déle, vypadnu odsud.
Tak zemřeli apoštolové. V tomto druhu smrti je sláva. Není to žádná sláva umírat dřív, než dokončíš závod. Falling to sleep in bed and waking up in heaven because the last 5 years you've just been sitting on the couch watching the favorite movie. Není žádná sláva umírat ve spánku, protože posledních 5 let sedíš na gauči a díváš se na svůj oblíbený film. V životě i ve smrti je naším úkolem ho oslavovat. Ale neuděláš to, když dopustíš, aby tvé srdce bylo ztrápeno.